Pokud se totiž v tomhle pohybu, v tomhle úsilí o nadějnou budoucnost spojí statisíce lidí, vytvoří společně sílu, která může proměnit celou zemi. Tato proměna se po většinu času odehrává neviditelně v lidských srdcích. Jednoho dne se však její výsledky zhmotní viditelně. Na plných náměstích, na výrazech lidských tváří či ve výsledcích voleb. Je nám ctí být spolu s vámi součástí tohoto velkého trpělivého úsilí o pozitivní proměnu naší země. Nevíme, jak dlouho to ještě bude trvat, ale víme, že společně to dokážeme. Děkuji vám.